Tak co ty? Co já? Co to kafe někdy, co? Jasně, kafe. Kam ty tedy tak jako chodíš na kafe, Vandame? Já nevím, no. Kam tady ženský chodí na kafe? Do Kauflandu, ne? Do pekárny. Do Kauflandu. Národní třída. Nový český film podle knihy Jaroslava Rudiše. V kinech od 26. září.